Čau, já jsem Nosmeky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tu máme nejspeciálnější video na kanále, asi, co se týče Shakes and Fidget tvorby, o kterém je vlastně celý tento kanál a z názvu už můžete vidět, co se stalo, ale než se dostaneme k tomu, tak bych vám chtěl velice, ale velice poděkovat za to, co pro mě děláte, za tu podporu u těch videí po dobu těch skoro 4 let, co natáčím. Na tomto kanále, já samozřejmě na YouTube se už objevuju delší dobu, ale na tomhle kanále to letos budou tedy 4 roky. No a ano, mám vlastního avatara ve hře. Tady na těchto postavách, vlastně, který můžete už z videí znát, tak ho zatím nemám. A to z toho důvodu, že jsme se dohodli s tím vedením, že jako první ten avatar budu mít na novém serveru na EU7, kam budu hrát společně i s Kvistíkem. Je to vlastně vůbec první server, kde budeme mít jakoby společný cech. Nikdy jsme spolu takto nehráli, takže uvidíme, kam to bude směřovat. Já budu moc rád, když dáte palec na tohle video, napíšete nějaký pěkný komentář, protože jo, tohle znamená fakt hodně pro mě a chtěl jsem to tady na tom kanále mít, toto video. No a abych teda neodbíhal od tématu, tak na těchto postavách toho avatara budu mít až zhruba asi týden po začátku EU7. Ano. No, tak jo, takže já myslím, že to hlavní, co vás zajímá, je asi, jak ten avatar bude vypadat. Já už ho tady mám. Mám ho na té EU7. Já tady pauznu za chvíli natáčení, abych vám tady hodil i ten obrázek. A byste ten avatar mohli vidět z detailů. A já už si nemůžu dočkat, až ho budu mít na všech postavách. Hlavně tady na Fúzi dvojce, což bude úplná bomba a těším se na to. Jsem zvědavý na vaše reakce, na vaše ohlasy, protože jo, fakt jako nevím, jak to přijmete vy vůbec, jako fanoušci. Jestli budete rádi, že mám konečně svýho avatara, nebo konečně, že mám svýho avatara, nebo jestli třeba mi to nebudete přát, nevím. Jinak na CZ scéně, a to počítám i ty velký youtubery, tak pokud jsem to spočítal dobře, tak by avatara jakožto content creatory, ano, moje vyjadřování je opět úplně špičkový, tak by měli mít asi jenom, tuším, 7 lidí. 7 lidí by mělo mít avatara, což je hrozně hustý. Takže jo, já vám ho ukážu, já to nebudu dále okecávat. Samozřejmě natahuju trošku toto video, ale budu fakt moc rád, když dáte vědět v komentářích, co si o něm myslíte. A jo, jdem se ukázat teď hned. Tak a je to tady. Nyní ho můžete vidět na obrazovce mého avatara. A můžete vidět i nově založenou postavu na EU7, kam teda půjdu hrát. No a co na ní říkáte? Jakože já jsem mega spokojený. Jako, když jsem posílal tu fotku na to avatara, tak jsem čekal úplně něco jiného. Nečekal jsem, že z toho vznikne něco takového, protože jsem nebral vůbec potaz to, že to má být, dá se říct, i karikatura vaše. Jo? Takže, ale vzniklo z toho toto a já si myslím, že to je hodně cool a až prostě budu klikat tu hru a budu tam mít takhle ten svůj obličej, tak jako myslím si, že to bude úplně epický a už se na to fakt hodně těším. Fakt jako nemám slov, jo, když možná tady v tom videu neříkám nic moc speciálního, jenom vám tady ukážu ten nový obličej, což už samo o sobě je právě to speciální, jo, jako já nevím, jestli si to vy ostatní uvědomujete, ale mně se prostě splnil ten sen, když jsem začal natáčet na tento kanál, tak jsem si říkal, že bych jednou třeba, kdyby se to někdy povedlo, bych chtěl mít ten svůj obličej v té hře, protože to pro mě znamená asi nejvíc. Vlastně ani ve finále mi nejde o to, že dostávám třeba ty houbičky zdarma. O to mi tolik nejde, ale prostě ten obličej v té hře jsem fakt chtěl mít, protože tu hru hraju už od svých 9 let, takže letos už je to 11 let, což je opravdu dlouhá doba. A tento moment beru za takové zadosti učinění, protože tohle je fakt speciální věc. Jako, ať se říká každý, co chce, někdo na Shakea nadává, že prostě ta hra už není, co to bývalo, že už to prostě nemá ten hype, ale i pořád ta hra má svoje kouzlo a hraje to spousta lidí pořád. No a
toto je pro mě opravdu velký. A ještě ten fakt, že to tady v Česku nemá moc lidí, jako samozřejmě kreditorů je tady víc, i co se týče celkové, tak jich je tady opravdu hodně, ale i z těch kreditorů nemá každý zatím toho avatara. A budou znovu asi budou mít, ale jako já jsem fakt mega nadšenej. Fakt líbí se mi, nechtěl jsem volit nějakou jinou rasu, třeba jako, nevím, temnýho elfa nebo tak, chtěl jsem to mít prostě sebe jako člověka. Možná třeba v budoucnu uvidíme, jak dlouho bude ještě tato hra fungovat. Já věřím, že dlouho, že se dočkáme třeba někdy i nějakého dalšího avatara, jo, ale momentálně jsem fakt úplně nadšenej. Myslím si, že ten výraz je úplně top. Čekal jsem podle té fotky, co jsem tam posílal, že teda ten výraz bude takový veselější, ale zase tento výraz toho avatara je zase takový, že to má úplně na slámu. To je přesně takový ten výraz, jakože jsem první. No a co? No tak uvidíme, jestli budeme první někdy. No hele, je to fakt bomba. Fakt jsem z toho nadšený. Chci vám tady ještě jednou moc poděkovat, protože je to díky vám, díky vaší sledovanosti tady na tom kanále, díky vaší přízni, díky tomu, že stále nadále lajkujete ty videa, komentujete ty videa, dáváte ty odběry, protože i ty odběry jsou opravdu důležité a pro mě hlavně, protože mě vždycky bavily čísla a rád bych letos se dostal na 2000 odběratelů a věřím, že i tento fakt, že mám svýho avatara ve hře, jakožto jeden z mála, mi pomůže těch 2000 odběratelů získat. Tak jo, takže toto bylo to, co jsem vám chtěl předat v tomto videu. Doufám, že mi napíšete nějaké reakce, ať už pozitivní nebo negativní. Já se na to dívám jen pozitivně, protože opravdu se mi splnil sen a jsem z toho nadšenej. Tak jo, vidíme se u dalšího videa. Ještě než vyjde EU 7, ale těšte se na tu EU 7. Chci udělat i v pátek livestream. Nebude hnedka o 4, ale bude poté asi až někdy večer. Protože jsem přes den práci. Teď momentálně jsem opět nachcípanej. Takže dneska jsem celý den ležel v posteli, ale říkal jsem, že prostě tohle video musím na ten kanál natočit. A věřím, že ty ohlasy budou pozitivní a že se vám video bude líbit. Tak jo, já už to nebudu déle ukecávat, napište mi vlastní názor, mějte se krásně. Na závěr bych chtěl ještě poděkovat všem členům, protože se nám to trošku proměnilo. Máme novýho člena, Syra Marloka Finleyho, the first. Doufám, že jsem přečetl dobře, pak tady máme samozřejmě Daniela Abu, Duskyho, Garetuse, Michala Pokorného a Michaela. Takže děkuji moc za to, že máte to členství a i díky vám, členům, toto mohlo vzniknout. Tak jo, děkuju, obrovské díky a jo, nemám slov už. Už myslím, že toho kecávám moc, ale fakt jako, když se na toho avatara podívám, tak je mi to podobný. Sice ne úplně dneska, protože mám zase culík, což mám klasicky. Ale chtěl jsem toho avatara mít se rozpuštěnými vlasy, to asi každému dojde, že si ho tam nebudu úplně dávat se seplými vlasy. No, tak jo, to už je opravdu všechno, mějte se krásně a zatím čus, haha.